Ahoj, takže pro všechny, kteří to tady znali. Vidíte, tady stával krásný kemp Dančí skála. Teď už se to může říct dokonce, jak se to tady jmenovalo. A tak všichni, co to znáte, tak si ho můžete vyškrtnout z map. Protože to dopadlo takhle s Dančí skálou. Je to sice v chráněný krajinný oblasti Kokořínsko, Máchův kraj, ale není to žádný přírodní rezervaci, jako některé kempy na roverkách, což je ještě trošku víc než ta chráněná HKOčko. A nevím, komu to teda tady vadilo. Jestli archeologům, a nebo majiteli lesa, to se mi nepodařilo zjistit, komu ten les patří. Ale nechali to tady takhle, ty dobráci, který to zničili. Řekl bych, že to byly docela hovada. Tady bylo to sezení, nádherný, s ohništěm. Tak to sezení, to skončilo tamhle dole. To se jim podařilo, muselo to být asi víc lidí, že jo. Takže to naházeli jako vždycky tamhle do lesa. No a tohle to už asi bylo na ně moc. Rozebírat to, rozmlátit, odníst, aby to tady bylo uklizený, že jo, jak oni to teda chtějí a dělají. Prostě tady nechali takovýhle bordel. Naprostý dementi. Nevím, co k tomu říct víc, ale vidíte sami, že lidská blbost nemá hranic. Takže Dančí skála, hotovo, konec.